já se rozhodnu na poslední chvíli, no a mě to baví jako mluvit lidma. On do těch měst přijíždí jako řidič, ale on to auto neřídí, jo, on ho řídí jenom chvilku. On ho řídí jenom většinou, když přijíždí do toho města a když odjíždí. On jinak má v tom karavanu řidiče. Pán kolega, prosím, musíte chodit po přechodu. Já jsem nestihl, protože já jsem nestihl benzínku ráno. Nerad bych vás zabil, jako ten pán jako... Kde a prosím, na to přijde. Ježišmarja. Jak se vám jelo, pane předsedo? Skvěle, skvěle jsem jel, skvěle. Kolik tohle vozidlo uveze koblih? To nevím. Já si myslím, že to je čisté slovíčkaření. On má asi pravdu, že to není kampaň ve smyslu, já jsem teď zahájil oficiální kampaň za zvolení prezidentem České republiky, případně za sbírání podpisů. Ale že to je kampaň ve smyslu tažení za zviditelnění Andreje Babiše, zviditelnění jeho témat, zviditelnění hnutí ANO, na to člověk s proměnutím nepotřebuje být ani politolog, ani politický komentátor. Je to prezidentská kampaň. Andrej Babiš testuje, jak na něj budou lidé reagovat a potřebuje zjistit, jestli ten pozitivní rating, který nesporně má velmi vysoký, je vyšší než ten rating negativní. Ač to vypadá, že je rozhodnutí na 100%, tak je tam pořád nějaká pochybnost. No a kdyby nakonec tedy do té prezidentské volby nešel, tak by vypadal přinejmenším směšně. Celý týden budeme na Moravě, tady s paní Schillerová. Nesliboval jakoby nic. Jeho taktika je taková, že on s těma lidma mluví, samozřejmě jede ten svůj kolovrátek, stěžuje si, že ho nemají ráda média, že on udělal pro tuto zemi toho strašně moc. A zároveň oni jsou rádi, že jsou s ním, oni ho poslouchají a občas oni něco řeknou a on jim přikivuje. On jede přesně ten model, který jel kdysi Václav Klaus, pak velmi úspěšně Miloš Zeman, to znamená objíždět republiku, vesnice a menší města, aby se dostal přímého kontaktu prostě s lidma. Je to model, který fungoval. Andrej Babiš oslovuje úplně stejný elektorát, který kdysi získal pro sociální demokracii Miloš Zeman, tak používá věc, která je zavedená a funguje. Sděluji, že do zahájení schůze požádali o omluvení své neúčasti na jednání tito poslanci. Babiš Andrej po celý den z pracovních důvodů. Když vidíme na sociálních sítích výkřiky nejrůznějších poslanců anebo i často liberálních novinářů, jak je to hrozné, že Andrej Babiš nechodí do práce, tak ano, je to samozřejmě hrozné. Omlouvat se z práce z pracovních důvodů, to je karikatura. Je to solidní, čestný člověk, nemusí nic krást, protože má svého dost. Vy se asi nedíváte na televizi. Dívám. My jsme jenom obdivovatelé pana Babiše. Ne. Co obdivujete? To je dobrá otázka, no. Já fakt nevím. Já mluvím tak jako z mozku. Lidé oceňují, když se u nich politik zastaví a dokáže přinejmenším předstírat, což je případ Andreje Babiše, že o ně jeví opravdu upřímný zájem. Ano, Andrej Babiš má nesporně náskok před ostatními kandidáty a nesporně to dělá nyní lépe než oni. Kuku.